Vytvořena na základě staré pruské policie, gestapo vzniklo jako právní orgán a skončilo jako jedna z nejobávanějších tajných policií 20. století. V prvních letech bylo jeho účelem zajistit vnitřní stabilitu státu, ale pod vedením Göringa, Himmlera a Heydricha se tato administrativní struktura proměnila v nástroj určený k soustředění absolutní moci. Ze svého sídla v Berlíně rozšířilo svou kontrolu na všechny sektory německé společnosti prostřednictvím přísné hierarchické struktury a bezprecedentního systému dohledu. Jeho účinnost spočívala v překvapivě pokročilé metodě evidence. Používali mechanizované kartotéky k shromažďování a propojování osobních údajů, rodinných vztahů a politických aktivit, což jim umožňovalo přesně identifikovat a sledovat jakoukoliv osobu. V 30. letech byl tento stupeň organizace a kontroly v Evropě nevídaný a předznamenal moderní model státní zpravodajské služby. Jak Třetí říše rozšiřovala svou nadvládu, gestapo přeneslo svůj systém za hranice Německa a zřídilo delegace ve Francii, Polsku a dalších okupovaných územích. Po válce byla jeho struktura rozložena, ale mnoho jeho bývalých členů bylo rekrutováno zpravodajskými službami Spojených států a Sovětského svazu, které využili jejich zkušeností v oblasti špionáže a kontrarozvědky. Tento dokument vypráví úplný příběh gestapa, jedné z nejobávanějších a nejefektivnějších zpravodajských služeb 20. století. Jak se zrodil strach? Od pruské policie k síti selektivních poprav. Německo táhlo dlouhou tradici politického dohledu. Během revoluce v roce 1848 král Ludvík I. Bavorský povolil kontrolu odpůrců v místních pivnicích. S vytvořením německého císařství v roce 1871 pruský stát, který zahrnoval většinu území, zorganizoval vlastní politickou policii pod vedením Wilhelma Stiebera, právníka a odborníka na špionáž Bismarcka. Řídil síť vnitřní a vnější surveillance, která instruovala své agenty, aby udržovali zdání buržoazního života, aby si získali důvěru svého okolí. Hlavní funkcí pruské politické policie bylo kontrolovat strany a jednotlivce odporující vládě, zejména komunistické skupiny. Po kolapsu císařství v roce 1918 nová vláda Výmarské republiky rozhodla zachovat pruskou politickou policii. Její činnost se nadále soustředila na dohled nad skupinami považovanými za nebezpečné pro státní pořádek. Během 20. let se vyšetřování zaměřovalo především na komunisty, ačkoliv se dotklo i nacistické strany, která byla tehdy stále považována za extremistické hnutí. Před rokem 1933 byly zahájeny desítky tisíc soudních procesů proti jejím členům a vůdcům. Jmenování Franze von Pappena kancléřem Německa 20. července 1932 změnilo působení pruské politické policie vůči nepřátelům státu. Boj proti komunistům se dostal do popředí. Nacista Hermann Göring převzal faktické velení nad celou pruskou policií, která čítala 50 000 mužů a zahrnovala politické oddělení. Göring okamžitě přidal speciální sekci pro boj proti komunismu a odvolal 11 policejních šéfů sympatizujících s demokracií. Tento krok byl v souladu s ústředním nacistickým cílem ovládnout všechny bezpečnostní služby. 4 klíčoví aktéři byli Göring a Rudolf Diels v Prusku a Heinrich Himmler a Reinhard Heydrich v Bavorsku. Díky nim začalo gestapo vznikat. Postupem času Himmler a Heydrich ovládli nejen gestapo, ale celý policejní systém Třetí říše, ačkoliv jejich úspěch nebyl zpočátku jistý. Hermann Göring, vyznamenaný veterán první světové války, se vrátil do Německa bez jasného směru, dokud se v roce 1922 po poslechu Hitlera nepřipojil k nacistické straně. Účastnil se neúspěšného puče v Mnichově v roce 1923, kde byl zraněn, a brzy se stal jedním z nejbližších spolupracovníků nacistického vůdce. V roce 1932 převzal funkci pruského ministra vnitra a šéfa policie, kde viděl příležitost využít státní aparát pro politické účely. Pod jeho vedením úředník Rudolf Diels řídil pruskou politickou policii.
Oba reorganizovali instituci s cílem eliminovat komunisty a odpůrce režimu. Sekce Abteilung IA, vytvořená v těchto letech, již obsahovala základ budoucí organizace známé jako Gestapo. Göring si představoval policii schopnou kombinovat tradiční kriminální metody s nejtvrdší politickou represí. Současně v Bavorsku Heinrich Himmler a jeho chráněnec Reinhard Heydrich rozvíjeli vlastní zpravodajskou strukturu uvnitř SS. Himmler, puntičkářský a fanatický zastánce pořádku, byl tím, kdo proměnil SS a později Gestapo v rozhodující nástroje nacistického teroru. Jeho organizační talent a posedlost ideologickou čistotou mu umožnili rekrutovat mladé loajální muže, kteří sdíleli jeho vizi totalitního státu. Heydrich, bývalý námořní důstojník, přinesl chladnokrevnost a efektivitu. Jeho schopnost plánovat a naprostá absence skrupulí ho učinili nepostradatelným. Himmler ho postavil do čela nové bezpečnostní služby, odkud začal koordinovat informace, pronásledovat protivníky a budovat jádro systému dohledu, který se později formálně spojil s Gestapem. V roce 1932 se sekce IC přejmenovala na Bezpečnostní službu neboli SD, organizaci navrženou tak, aby jednala proaktivněji než její předchůdce a vyhledávala politické a rasové nepřátele k jejich zadržení. Ještě před rokem 1933 Himmler a Heydrich usilovali o přenesení rasových a elitářských principů SS do nové tajné státní policie. Ernst Röhm, šéf útočných oddílů strany, se narodil v Mnichově 28. listopadu 1887 v prosté rodině. Jeho otec pracoval na železnici. Do armády vstoupil v roce 1906 a během první světové války získal železný kříž první třídy. V roce 1919 se připojil k německé dělnické straně, která se v roce 1920 stala nacistickou stranou, a byl kamarádem a osobním přítelem Adolfa Hitlera. Jeho nízká a robustní postava a jizva na levé tváři mu dodávali přísný vzhled. Po neúspěchu puče v roce 1923 se stáhl z přímé činnosti a mezi lety 1928 a 1930 působil jako vojenský poradce v Bolívii. Vydal vyzývavé memoáry nazvané Příběh zrádce. V roce 1930 mu Hitler napsal a pozval ho, aby znovu vedl SA. Röhm převzal tuto funkci 5. ledna 1931. Hitler očekával, že tato pouliční síla bude zastrašovat protivníky na shromážděních a kampaních a že Röhmovi kontakty s armádními důstojníky pomohou straně k vzestupu. Röhm však měl radikální plány. Chtěl vytvořit nacizovanou státní tajnou policii z členů SA a dokonce toužil začlenit Reichswehr do svých řad. V březnu 1932 se v jeho bytě na Goetheplatz v Mnichově konala schůzka s Goebbelsem, Rudolfem Hessem a Himmlerem, kde diskutovali o budoucí politické policii režimu. Zde se dohodli, že by to měla být nacistická organizace pod kontrolou SS, spolupracující s aparátem strany a SA. Když se Himmler zeptal, jací muži by tento sbor tvořili, odpověděl, že budou vycvičeni, nikoli již hotoví. Tato rozhodnutí zanechala útočné oddíly s nejasně definovanou rolí. Röhm se necítil vázán dohodou. Hitler podstoupil velké politické riziko, když Röhma znovu přijal. Jeho nekompromisní povaha byla doprovázena soukromým životem, který byl předmětem sexuálního skandálu. Byl otevřeně homosexuál, což bylo tehdy podle paragrafu 175 německého trestního zákoníku trestné, a obklopoval se mladými muži stejné orientace. Na jaře 1932 noviny Münchener Post a Welt am Montag zveřejnili kompromitující dopisy Röhma jeho lékaři Karlu Günteru Heimsotovi, v nichž přiznával homosexuální praktiky a označoval vztahy se ženami za nepřirozené. Tyto dopisy byly sociálními demokraty během prezidentské kampaně toho roku vydány jako pamflet s názvem Případ Röhm a prodali se v stovkách tisíc kopií. Dokumenty tisku levice prozradil Rudolf Diels, šéf pruské politické policie. Berlínští prokurátoři měli kopie dopisů při vyšetřování šéfa SA, ale případ byl odložen.
Nový národní kabinet, vytvořený 30. ledna 1933, zahrnoval pouze 3 nacisty, Hitlera jako kancléře, Göringa jako ministra bez portfeje a Wilhelma Fricka na ministerstvu vnitra. Frick se narodil 12. března 1877 v Alzens v Bavorsku, měl právnické vzdělání a účastnil se puče v roce 1923. Byl suspendován a poté rehabilitován, až se v roce 1930 stal ministrem vnitra v Durinsku a šéfem právního oddělení strany. Jako právník a úředník chtěl sjednotit státní policie do centralizované profesionální síly. Věděl, že je to kvůli federálnímu systému obtížné. Každý stát měl vlastní policii s malou skupinou věnovanou politickým otázkám. Ani v Prusku nedošlo k okamžité masivní nacifikaci. Během prvního roku režimu bylo odvoláno 1453 agentů považovaných za podezřelé, což představovalo pouze 7% celkového počtu, většinou z nižších hodností. Nábor do politické policie a později gestapa byl založen spíše na policejních zkušenostech než na nacistické militanci. Diels vzpomínal, že první důstojníci byli starší úředníci, kteří se snažili odolávat násilí SA, jejichž členové pohrdali byrokraty a neposlouchali zákonné příkazy. 22. února 1933 Göring podepsal dekret, který povoloval členům SA integrovat se jako pomocná policie s cílem potlačit komunisty. Během několika týdnů tito muži početně převýšili pravidelnou policii, což rozpoutalo vlnu násilí, útoky, svévolná zatýkání a improvizované koncentrační tábory, kde byly prováděny mučení a mimosoudní popravy. Diels svědčil v Norimberku, že mnoho vražd bylo maskováno jako pokusy o útěk nebo odpor při zatýkání. Odhaduje se, že v tom roce bylo v ochranné vazbě internováno přibližně 40 000 lidí a mezi 5 a 7 000 odpůrců zemřelo pouze v roce 1933. Svědci jako Heinz Graffe, student práv v Berlíně, popsali, že v březnu 1933 SA, vyzbrojené kulomety a působící jako pomocná policie, obsazovali tiskárny a noviny pod ochranou státní policie. V Pirně obsadili místní tisk, zatkli personál a spálili materiál na ulici. Werner Schäfer, velitel tábora v Oranienburgu, tvrdil, že Diels měl úzké vztahy s vůdci SA a že tábor přijímal hlavní odpůrce z Berlína a Braniborska. Nesouhlasil s Dielsovou verzí o nenásilných výsleších. Vzpomněl si na případ, kdy gestapo poslalo 2 těžce zmlácené vězně a on šel protestovat na Prinz Albrechtstrasse. Bylo uznáno, že vězni byli byti a neměli být v takovém stavu přivezeni. Hans Frank, ministr spravedlnosti v Mnichově, tvrdil, že svévolné zatýkání a mučení ze strany SA musí skončit. 2. srpna 1933 Göring rozpustil pomocnou policii a další státy se vzdali služeb SA. Byly vydány přísné předpisy, které stanovily, že pouze gestapo s policejní podporou může umisťovat osoby do ochranné vazby. SS převzali kontrolu nad tábory a stanovili vnitřní pravidla. Rozhodující den pro upevnění gestapa nastal 27. února 1933 při požáru Říšského sněmu. Hitler dorazil na místo a řekl Dielsovi, že nebude slitování. Údajným pachatelem byl Marinus van der Lubbe, negramotný nizozemský komunista, ačkoliv nikdy nebylo jasné, zda jednal sám, zda šlo o komunistické spiknutí nebo o nacistickou záminku. Šířily se zvěsti, že to naplánoval Göring a v Norimberku generál Haider vzpomínal, že se chlubil, že budovu zapálil. Následující den vláda vydala dekret o požáru Říšského sněmu, sepsaný Fritzkem, který pozastavil ústavní svobody a umožnil zatýkat nepřátele lidu do ochranné vazby bez časového omezení či soudního přezkumu. Byla zavedena preventivní vazba pro obvyklé zločince. V každém státě byly vytvořeny speciální soudy pro politické delikty a v červenci 1934 byl založen Lidový soud pro závažné případy, jako je velezrada. Dekret nejenže dal gestapu pravomoc k zatýkání, ale umožnil centrální vládě jmenovat úředníky po celé zemi a připravit národní politickou policii.
Gestapo bylo oficiálně založeno prvním zákonem o gestapu vydaným Göringem 26. dubna 1933 s posláním vyšetřovat politické aktivity nebezpečné pro stát. Zpočátku působilo pouze v Prusku a bylo mimo soudní kontrolu. Byly otevřeny regionální kanceláře a Diels hledal centrální sídlo na adrese Prinz Albrechtstrasse číslo 8 v Berlíně. Göring byl jmenován šéfem a připsal si zásluhu za jeho vytvoření. Každodenní zpráva byla svěřena Dielsovi jako inspektorovi. Administrativní sekce se nazývala Gestapa. SS v Berlíně považovali Dielse za konzervativního byrokrata a začali podkopávat jeho autoritu šířením fám o jeho komunistických sympatiích. V říjnu 1933 skupina SS vtrhla do jeho domu, aby ho zdiskreditovala, ale on přijel s agenty Gestapa a ve Třelce zatkl. Göring pod tlakem ho dal do domácího vězení. Vyděšený Diels rezignoval a uprchl do Karlových Varů. Ve skutečnosti Göring plánoval jeho přemístění mimo Berlín, aby konflikt uklidnil. Göring ho nahradil Paulem Hinklerem, loajálním nacistou s malými administrativními zkušenostmi. Ten vydržel pouze měsíc, než Göring napsal Dielsovi, aby se vrátil, a slíbil mu nezávislost. Diels se vrátil. Vnitřní boj vyvolal u Fricka obavy, že by se gestapo mohlo stát nacistickým orgánem mimo státní kontrolu. Göring odpověděl dekretem, který vyňal gestapo z ministerstva vnitra a podřídil ho přímo jeho jurisdikci jako pruského premiéra. 30. listopadu 1933 druhý dekret posílil jeho nezávislost. Mezitím Himmler pracoval na sjednocení politických policií různých německých států. V březnu 1933 založil koncentrační tábor Dachau, vedený Theodorem Eickem a střežený členy SS, což posílilo jeho moc a propojilo SS s politickou policií a systémem koncentračních táborů. Přesto neměl v Bavorsku plnou kontrolu, protože SA infiltrovali policii a tisíce jejich mužů tvořili pomocnou bezpečnostní policii. Gauleiter Adolf Wagner, znepokojený brutalitou SA, požádal Himmlera, aby vytvořil konkurenční pomocnou sílu složenou z SS, aby je zadržela. Röhm se nebránil, věřil, že SS zůstávají pod jeho velením, ale to byl omyl. Himmler využil příležitosti k převzetí kontroly nad všemi bavorskými politickými policiemi, čímž oslabil SA. 1. dubna 1933 byl jmenován politickým velitelem Bavorska a začal řídit všechny tábory spravované s disciplínou. Rychlý Himmlerův postup v Bavorsku vyvolal obavy z převzetí moci SS nad celým státním aparátem. Konzervativci chtěli autoritářský stát opřený o právní instituce, nikoli totalitní policii. V květnu Wagner omezil ochrannou vazbu na významné podezřelé. Himmler měl jiné plány a mezi zářím 1933 a lednem 1934 rozšířil svou kontrolu na Hamburg, Lübeck, Mecklenbursko, Anhalt, Bádensko, Brémy, Hesensko, Durinsko a Württembersko. V lednu 1934 už měl pod kontrolou Brunswicksko, Oldenburg a Sasko. Zbývalo pouze Prusko a 2 malé enklávy. V Norimberku se spekulovalo, zda Frick tyto převzetí usnadnil kvůli své centralizační tendenci, ale on to popřel. Himmlerův úspěch byl dán jeho cestami po regionech, kde přesvědčoval jejich vůdce, že SS jsou lepší pro řešení politických a rasových nepřátel než SA nebo Frickův centralismus. Jeho model centralizovaného gestapa postupoval mimo Prusko. Göring však neměl v úmyslu předat své pruské gestapo ambicióznímu šéfovi SS. Dokonce sympatizoval s větší regulací ochranné vazby a v březnu 1934 nařídil, že všechny musí být autorizovány centrálou v Berlíně. Aby zastavil infiltraci SS, Diels nařídil, že hodnost v SS má menší váhu než policejní zkušenosti při náboru, ale pod tlakem to musel zmírnit. Frick se v dubnu pokusil regulovat ochrannou vazbu mimo Prusko, ale Himmler ho zablokoval. Göring, stále více znepokojený Röhmovým projevem o druhé revoluci, nakonec souhlasil s tím, aby zasáhla SS.
Hitler ve svých projevech v červenci 1933 varoval, že jakýkoliv pokus o narušení pořádku bude potlačen a že revoluce musí být usměrněna. 1. prosince ho začlenil do vlády bez portfeje a poslal mu dopis o přátelství zveřejněný v deníku Völkischer Beobachter. Ale napětí přetrvávalo. V únoru 1934 Röhm předložil memorandum, ve kterém navrhoval, aby SA nahradili armádu. Ministr obrany von Blomberg byl pobouřen a 22. února se konala schůzka s Hitlerem, kde Röhm podepsal závazek, že se armádu nepokusí nahradit. Göring se rozhodl povolat Himmlera do Berlína a předat mu kontrolu nad gestapem. Dubna 1934 byl Diels převeden do Kolína nad Rýnem jako regionální guvernér, což bylo prezentováno jako povýšení, ale ve skutečnosti šlo o jeho odstavení. Lina Heydrich si vzpomněla na jednání mezi Himmlerem a Göringem o převzetí kontroly pod podmínkou, že Heydrich ho bude doprovázet, což Göring kvůli jeho aroganci obával. 20. dubna 1934 Göring jmenoval Himmlera inspektorem gestapa a Heydrich převzal gestapu. Göring si ponechal dekorativní titul, ale SS již kontrolovala celou tajnou policii s povinností ho informovat. Od toho dne mělo gestapo celostátní pravomoc. Frick s hořkostí uznal, že Himmler se stává nenahraditelným. Hitler odcestoval do Bavorska a 30. června 1934 v 4:30 ráno dorazil do Oberwiesenfeldu. S ozbrojenou eskortou se vydal do hotelu Hanselbauer v Bad Wiessee, kde byli Röhm a jeho okolí. V tichosti vstoupil, nejprve zatkl Heinese, nalezeného s mladým vůdcem jednotky, a poté vtrhl do Röhmova pokoje a křičel na něj, že je zatčen. Všichni byli odvezeni do věznice Stadelheim. Následující den bylo Röhmovi nabídnuto, aby spáchal sebevraždu, když mu v cele nechali revolver. Uplynulo 10 minut bez výstřelu. Velitel Dachau, Theodor Eicke a další důstojník vstoupili ozbrojeni. Röhm, stojící a spocený, byl několikrát střelen do hrudi a okamžitě zemřel. V Mnichově se vyřizovaly staré účty. Gustav von Kahr, který zradil Hitlera v roce 1923, byl ubyt k smrti krumpáči poblíž Dachau. Došlo i k omylům. Hudební kritik Willy Schmidt byl zastřelen kvůli záměně jmen. V Berlíně téhož dne SS zabili bývalého kancléře Kurta von Schleichera a jeho manželku v jejich domě před služebnou. Gregor Strasser byl vyveden ze své cely v gestapu a zastřelen zezadu, hodinu agonizoval, zatímco Heydrich nařídil nechat ho vykrvácet. Hitler se tvářil překvapeně nad Strasserovou smrtí a nikdy se nevyšetřovala. Rozhodlo se, že von Papen nebude zabit kvůli své známosti, ale jeho poradci byli zavražděni. Jeho sekretář Herbert von Bose. Heydrich, Himmler a kříž, represivní aparát proti organizované víře. Adolf Hitler ve svém díle Mein Kampf ostře kritizoval křesťanské církve za ignorování toho, co nazýval židovským problémem. Ačkoliv program nacistické strany sliboval toleranci vůči náboženstvím, pokud neovlivňovala stát nebo německou rasovou čistotu, ve skutečnosti režim usiloval o minimalizaci vlivu organizované víry. Navzdory tomu, že v roce 1939 se 95% občanů původního německého území hlásilo ke křesťanství, vláda to považovala za překážku. Počet ateistů dosahoval sotva 1,5%, což vysvětlovalo, proč téměř neexistovala lidová udání proti věřícím. Aby posílil svůj obraz v očích církví, Hitler podporoval uzavření konkordátu s Vatikánem v červenci 1933, zastoupeného Franzem von Papenem a Eugeniem Pacelim. Tato dohoda teoreticky zaručovala církevní nezávislost, ale v praxi sloužila k omezení politické angažovanosti duchovenstva a upevnění kontroly režimu nad náboženským životem. Tyto kroky však skrývaly systematickou strategii. Církve se musely přizpůsobit pravidlům nacismu, jinak čelili represím. Heydrich nařídil gestapu, aby vypracovalo plány na odhalování jakýchkoliv známek náboženské opozice. Himmler, ačkoliv veřejně hovořil o respektu k posvátnému, v soukromí duchovenstvem pohrdal.
Během režimu byly uzavřeny katolické školy, rozpuštěny náboženské mládežnické organizace a církevní majetek byl zabaven bez náhrady. Stovky německých kněží skončily v koncentračních táborech, zejména v Dachau. Tento typ perzekuce nebyl zcela nový. Kancléř Bismarck zahájil desítky let předtím podobnou ofenzivu proti katolické církvi v Prusku. Ačkoliv gestapo usilovalo o oslabení církví, vyhýbalo se přerušování bohoslužeb. Vnitřní příkaz z května 1935 vyzýval k dohledu nad duchovními, ale zakazoval zasahovat do náboženských obřadů. Evangelická protestantská církev, která sdružovala 40 milionů věřících v Německu, měla decentralizovanou strukturu. Mnoho jejich pastorů sympatizovalo s nacisty. Přibližně 40% z nich bylo v roce 1933 členy strany. Z tohoto prostředí vzešlo hnutí Němečtí křesťané, které usilovalo o sjednocenou církev věrnou režimu, vylučující neárijské duchovní a reinterpretující biblické texty, aby odstranilo židovské prvky. V církevních volbách v červenci 1933 získali většinu a jmenovali národním biskupem Ludwiga Müllera. Tváří v tvář této radikalizaci vzniklo odporové hnutí vedené Martinem Niemöllerem. Ačkoliv byl zpočátku nacionalistou a podporoval Hitlera, postavil se proti manipulaci liturgického obsahu. V roce 1934 se v Barmenu konal synod, který odsoudil nauky nacistického křesťanství. Krátce poté byla založena pastorační nouzová liga, zárodek vyznávající církve. Ta sdružovala 9 000 pastorů, většinou vysokoškolsky vzdělaných, kteří nebyli členy nacistické strany. V roce 1935 režim přiznal, že se mu nepodaří reformovat církve a zřídil ministerstvo církevních záležitostí, aby kontrolovalo disidenty. Téhož roku gestapo vytvořilo speciální jednotku, nazvanou 4B, pro řešení náboženských otázek. Tvořili ji bývalí katoličtí a protestantští kněží, jejichž zkušenosti pomáhali navrhovat represivní metody. Jedním z sledovaných pastorů byl Enke Hanse z Kolína nad Rýnem. V roce 1937 během mše ve Wuppertalu před více než 1000 lidí odsoudil utrpení perzekvovaných duchovních a pohrdání křesťanskými hodnotami. Jiný pastor, příjmením Hamburg, varoval před hromadnými zatýkáními. Ačkoliv nebyli okamžitě zatčeni, o 2 roky později byl Enke uvězněn na základě udání za účast na neautorizované církevní zkoušce. Tvrdil, že již není součástí organizačního výboru a protože neexistovaly pevné důkazy, byl v roce 1940 propuštěn. Postoj gestapa vůči vůdcům vyznávající církve byl občas opatrný. Málo kdy se případy dostaly k soudu a soudci bývali spíše konzervativní než fanatičtí nacisté. Zatčení Niemöllera, nejvýraznějšího náboženského odpůrce, proběhlo v roce 1937. Byl převezen do vězení v Berlíně a poté do tábora Sachsenhausen. Navzdory kampani očerňování v tisku ho soud v roce 1938 osvobodil. Hitler, rozhořčený, nařídil jeho další zadržování. Jeho manželka prosila o jeho propuštění, ale Hitler odpověděl, že by znovu vedl centrum odporu. Přesto vyznávající církev nezanikla, ačkoliv v roce 1938 většina pastorů již složila přísahu věrnosti Führerovi. Niemöller přežil, ale nikdy nepřestal litovat svého mlčení tváří v tvář perzekuci židů. Tato vina ho vedla k napsání známého svědectví o lhostejnosti. Nejprve přišli pro socialisty, pak pro mě. A už nezůstal nikdo. Jeho případ ukázal opatrnost, kterou gestapo uplatňovalo vůči některým protestantským duchovním. Gestapo zesílilo dohled nad duchovními, kteří kritizovali režim nebo hájili hodnoty neslučitelné s nacismem. Někteří církevní vůdci začali posílat soukromé dopisy mezi biskupy, které pak zachytily bezpečnostní služby. Příkladem byla zpráva protestantského biskupa Theophila Wurma, v níž zpochybňoval vměšování státu do církevních záležitostí. Z tohoto důvodu byl roky sledován, ačkoliv nikdy nebyl formálně stíhán.
Jiní duchovní, kteří věděli o síti špionů a civilních udavačů, kterou gestapo využívalo, zmírnili své veřejné projevy a uchýlili se k nepřímým poselstvím, aby se vyhnuli sankcím. V případě katolické církve následovaly represivní akce podobný vzorec. Ačkoliv konkordát zůstával na papíře platný, místní úřady nacházely způsoby, jak omezit jeho dodržování. Například v Bavorsku byl majetek náboženských řádů zabaven bez právního odůvodnění. Katolické školy byly postupně zavírány a kněží, kteří v homilích vyslovovali kritické poznámky, byli udáváni. Někteří byli zatčeni a posláni do Dachau, kde existoval speciální blok pro duchovní. Jedním z nejreprezentativnějších případů byl biskup Clemens August Graf von Galen z Münsteru. V roce 1941 během 3 veřejných kázání důrazně odsoudil politiku eutanazie režimu, neoprávněná zatýkání a zneužívání osob s postižením. Gestapo ho okamžitě začalo vyšetřovat, nicméně z obavy, že by to vyvolalo větší skandál mezi katolíky na západě Německa, Hitler nařídil, aby nebyl zatčen. Přesto bylo několik kněží blízkých jemu zatčeno a posláno do táborů. Během války se represe zostřila. Dohled se rozšířil na menší náboženské komunity, jako byli svědkové Jehovovi, kteří odmítali vojenskou službu a pozdravy vůdci. Tisíce z nich byli zatčeny a mnozí zemřeli v koncentračních táborech. Gestapo také sledovalo svobodné zednáře, protože je považovalo za součást mezinárodního spiknutí a katolíky, kteří spolupracovali s cizími sítěmi, poskytujícími informace nebo humanitární pomoc. Interní zprávy ukazovaly, že gestapo nevždy jednalo efektivně. Některé případy proti kněžím byly odloženy pro nedostatek důkazů a vyhýbaly se soudům s uznávanými náboženskými osobnostmi, aby nevyvolali veřejné skandály. Postupem času se represe stala specifičtější. Zaměřovala se na kněze, kteří vyzývali režim, a klasifikovala je podle jejich loajality. Ti, kteří byli považováni za podvratné, byli sledováni, jejich kázání a dopisy byly neustále kontrolovány. Navzdory kontrole mnoho náboženských osobností pokračovalo ve své činnosti. Někteří pomáhali pronásledovaným rodinám, sloužili tajné mše nebo distribuovali zakázané publikace. Gestapo někdy tyto praktiky tolerovalo, pokud nebyly veřejné. Gestapo a umění přeměny podezření na důkaz. Když agenti nedokázali shromáždit přesvědčivé důkazy, vyšetřování se zaměřilo na rekonstrukci blízkých vazeb zadrženého. Spis byl doplňován údaji o spolupracovnících, kolezích z práce nebo kontaktech z bydliště, čímž se rozšiřovalo spektrum dohledu. Strategie nespoléhala tolik na přímé přiznání, jako na identifikaci minimálních sítí vztahů, které pak byly využity k ospravedlnění nových zásahů. Spolupráce mezi gestapem a místními policejními silami byla klíčová. Ačkoliv tajní agenti působili jako samostatná jednotka, potřebovali podporu uniformovaných policistů k provádění hromadných zatýkání. Navíc mnoho úředníků, kteří dříve pracovali v běžných kriminálních odděleních, bylo začleněno do nové represivní struktury. Někteří to dělali z přesvědčení, jiní, aby si udrželi své pozice v novém režimu. Komunisté věděli, že jsou pronásledováni, ale mnozí se rozhodli zůstat aktivní. Podzemní propaganda, distribuce letáků a tajné schůzky pokračovaly během prvních měsíců. To donutilo gestapo vytvořit jednotky věnované výhradně infiltraci. Najímali informátory, kteří byli dříve členy strany nebo předstírali, že jsou jejími sympatizanty. Někteří byli rekrutováni po zadržení a dostali nabídku spolupráce výměnou za svobodu nebo drobné výhody. Jedním z nejefektivnějších aspektů systému bylo využívání udání mezi občany. Úřady podporovaly myšlenku, že nahlášení podezřelého souseda je vlastenecký čin. V lidových čtvrtích, zejména v těch s dělnickou minulostí nebo levicovými sympatiemi, vznikaly stovky anonymních udání. Stačilo anonymní dopis, aby gestapo zahájilo vyšetřování. V mnoha případech byl obsah vágní, ale agenti přesto jednali. Někdy už pouhý fakt obdržení udání stačil k výslechu někoho nebo prohlídce jeho bydliště. Fenomén udání se stal strukturálním nástrojem represivního aparátu.
Gestapo disponovalo omezeným počtem zaměstnanců na pokrytí celého území a občané fungovali jako další senzory. Každý dopis, který dorazil do kanceláře, byl přečten, zaevidován a nějakým způsobem zpracován. Některé byly založeny na osobních rivalitách nebo sporech o dědictví či bydlení. Přesto byly považovány za legitimní signály. Archivy ukazují, že udání často obsahovala věty jako "slyšel jsem, že špatně mluvil o vůdci" nebo "viděl jsem světla rozsvícená do pozdních hodin a lidi vcházet a vycházet". Hlášeny byly i komentáře pronesené ve frontě na chléb nebo na rodinných setkáních. Dohled už nezávisel pouze na úřadech, ale rozšířil se na všechny úrovně každodenního života. V některých oblastech byla udání tak častá, že agenti gestapa měli čekací seznamy na jejich zpracování. Někteří se snažili upřednostňovat ta, která se zdála být podloženější, ale v praxi byla vyšetřována všechna. Nezáleželo na tom, zda pocházela z důvěryhodného zdroje nebo byl obsah nejasný. Interní statistiky ukazovaly, že značná část zatčení vycházela z anonymních dopisů. Vedlejším efektem tohoto systému byla úplná eroze důvěry mezi sousedy. Podezření se usadilo na ulicích, v budovách, na společných dvorech. Přílišné mluvení nebo vyjádření pochybností mohlo stačit k tomu, aby se někdo stal cílem. Někteří využívali systém k vyřizování starých účtů. Gestapo místo filtrování motivů dávalo přednost přijímání více informací, i když nepřesných, před opomenutím potenciálních hrozeb. Mnoho souzených agentů se vrátilo do civilního života, aniž by byli rozpoznáni. Někteří změnili jména nebo se přestěhovali do jiných měst. V západním Německu úřady upřednostňovaly rekonstrukci institucí, což snížilo pozornost věnovanou bývalým nacistickým úředníkům. Teprve o desetiletí později byly tyto případy znovu vyšetřovány. V té době už mnoho zapojených zemřelo. Gestapo jako struktura zmizelo s válkou, ale jeho praktiky zanechaly trvalé stopy. Techniky dohledu, kontroly a represe vyvinuté během režimu byly po konfliktu pečlivě studovány jinými vládami. Poslední významný proces proti bývalému agentovi gestapa se konal mnoho let po skončení války. Obviněný byl souzen za zločiny spáchané ve východní Evropě. Případ zahrnoval svědectví přeživších a nové důkazy nalezené v odtajněných archivech. Ačkoliv šlo o ojedinělý případ, znovu otevřel debatu o paměti, spravedlnosti a čase. Mezitím historický archiv nadále rostl a s ním i možnost přesněji pochopit roli této instituce. Gestapo přestalo být pouze symbolem teroru a stalo se také předmětem podrobného studia. Jak se síť dohledu rozrůstala, jakýkoliv kontakt s cizinci se stal důvodem k podezření. Některé zprávy varovaly před sousedy, kteří dostávali dopisy ze zahraničí nebo doma mluvili jinými jazyky. Cílem bylo zabránit jakémukoliv komunikačnímu kanálu, který by unikl státní kontrole. Gestapo považovalo tyto signály za možné spojení s komunistickými sítěmi v exilu. Represe se neomezovala na rozbíjení shromáždění nebo zatýkání vůdců. Rozšířila se i na osobní prostředí podezřelých, což vytvářelo všeobecnou atmosféru dohledu a autocenzury. Stále více občanů si uvědomovalo, že jejich činy, slova nebo vazby mohou být bez varování použity proti nim. Priorita gestapa se přesunula od neutralizace konkrétních nepřátel k udržování celých sektorů společnosti pod kontrolou. Spisy ticha, jak gestapo klasifikovalo život a morálku. Oficiální záznamy se začaly plnit případy lidí bez stálého bydliště, prostitutek, žen obviněných z rozpustilého života, alkoholiků a těch, kteří neměli stálé zaměstnání. Všem jim byla přiřazena nálepka asociálové, což byla široká a záměrně nejasná kategorie. Do této klasifikace byli zařazeni také Romové, obviňovaní z dodržování zvyků odporujících národně socialistickému rasovému pořádku. Gestapo vytvořilo specifické profily těchto osob, dokumentovalo je a žádalo jejich preventivní internaci, a to i bez jasných důkazů o trestných činech. Vnitřní příkazy kladly důraz na prevenci, což opravňovalo k předběžnému zásahu. Právním základem této strategie byla rozšířená interpretace dekretu o internaci z bezpečnostních důvodů. V praxi to znamenalo, že jakékoliv chování považované za podezřelé mohlo vést k neomezenému zatčení.
Neustálý dohled se stal hlavní metodou pro odhalování chování, které se odklánělo od toho, co bylo považováno za přijatelné. Vyšetřování často začínalo na základě zpráv vydaných místními úřady, běžnou policií nebo dokonce sousedy. Postupy použité proti Romům odrážely politiku kombinující institucionalizovaný rasismus se systematickými policejními praktikami. Již od poloviny 30. let se začaly shromažďovat podrobné spisy o romských rodinách, kde byly zaznamenávány informace od rodinných vazeb až po údajné kriminální chování. Ačkoliv v mnoha případech neexistovaly konkrétní důkazy, stačilo zařazení na předchozí seznamy k ospravedlnění represivních opatření. Gestapo se aktivně podílelo na této klasifikaci, vytvářelo rozsáhlé profily a podporovalo jejich internaci v speciálních táborech. Zátahy proti Romům byly prováděny plánovitě. V několika městech probíhala zatýkání na základě předem vytvořených sčítacích seznamů jinými státními úřady. Zadržení byli převáženi do internačních středisek bez potřeby soudního řízení. V některých případech místní úřady s nadšením spolupracovaly na těchto postupech, poskytovaly informace, vozidla nebo dokonce dočasné prostory pro vazbu zadržených. Práce gestapa se neomezovala pouze na plnění rozkazů, ale zahrnovala také vypracovávání zpráv o nebezpečnosti jednotlivých skupin. V těchto dokumentech bylo uvedeno, že Romové kvůli svému kočovnému způsobu života nesplňují požadavky státního dohledu. Tato údajná neschopnost administrativní kontroly se stala dostatečným důvodem k ospravedlnění preventivních opatření. Často jim byla přisuzována přirozená náchylnost k trestné činnosti, aniž by došlo k individuálnímu posouzení skutečného chování jednotlivých osob. Zprávy vypracované gestapem také zmiňovaly údajnou biologickou méněcennost některých jedinců. Tyto poznámky sloužily k posílení argumentů pro nucenou sterilizaci nebo neomezené uvěznění. V záznamech se opakovaly formulace jako neschopný začlenit se do národního společenství nebo nositel dědičných a sociálních rysů. Tento jazyk se brzy rozšířil i na další marginalizované skupiny, jako jsou osoby s mentálním postižením, chroničtí alkoholici a opakovaně nezaměstnaní. Jedním z nejčastěji používaných postupů bylo administrativní internování bez předchozího soudního řízení. Rozhodnutí přijímala místní komise, kde mělo gestapo rozhodující slovo. Stačilo, aby agent potvrdil spis a osoba byla převezena do pracovního nebo koncentračního tábora. Postižení neměli možnost odvolání ani právo na soudní přezkum. V některých případech nebyli o jejich pobytu informováni ani jejich příbuzní. Represe se dotkly také mužů, kteří udržovali vztahy s osobami stejného pohlaví. Ačkoliv trestní legislativa proti homosexualitě existovala již před nacionálním socialismem, za režimu se tresty zostřily. Gestapo využívalo informátory k vyhledávání míst setkávání a zatýkání účastníků. Zatýkání probíhalo selektivně s prioritou na ty, kteří byli považováni za šířitele tohoto chování. V mnoha případech byli nuceni pod nátlakem podepsat přiznání a byli posláni do táborů, kde čelili obzvláště krutému zacházení. Operace proti homosexuálním osobám byly ospravedlňovány argumenty o morální hygieně a ochraně mládeže. Gestapo shromažďovalo svědectví třetích stran, využívalo tajný dohled a dokonce nasazovalo pasti k vyvolání situací vedoucích k zatčení. Spisy obsahovaly fotografie, podepsaná prohlášení a analýzy sociálního prostředí obviněného. Tato dokumentace byla považována za důvěrnou, ale sdílela se s jinými agenturami, aby bylo zajištěno vyloučení zadrženého z pracovního, rezidenčního a komunitního prostředí. V některých případech byli sami zadržení nuceni poskytovat informace o známých nebo sociálních kruzích pod hrozbou přísnějších trestů. Tato dynamika podporovala síť vzájemného dohledu, kde strach z udání převyšoval jakoukoliv možnost obrany. Právní důsledky byly různé, ale v mnoha případech vedly k dlouhodobému vězení, nuceným pracím nebo převýchově prostřednictvím internace v táborech se zvláštním režimem. V kartotékách gestapa bylo uvedeno, zda obviněný projevoval výzvý postoj nebo přetrvávající tendenci, což přímo ovlivňovalo jeho konečný osud.
Pronásledování se rozšířilo i na ženy, které podle oficiálních kritérií žily mimo očekávané společenské chování. Svobodné matky, ženy často střídající partnery nebo ty obviněné z toulání byly zařazeny do kategorie asociálních žen. Gestapo pravidelně dostávalo zprávy od obecních úřadů a ženských organizací napojených na režim. Tyto zprávy vycházely z osobních pozorování, pověstí a analýz rodinného prostředí. Mnoho těchto žen bylo posláno do internačních táborů pod vágními obviněními. Oficiální dokumenty hovořily o riziku pro veřejnou morálku nebo negativním vlivu na společenství. V některých případech šlo o manželky politických vězňů nebo ženy, které udržovaly kontakty s pronásledovanými osobami. Přestože neměly soudní rozsudky, byly považovány za potenciální hrozby. Gestapo považovalo jejich způsob života za oslabující sociální soudržnost, což ospravedlňovalo jejich vyloučení z veřejného prostoru. Zatýkání probíhalo diskrétně, bez soudních procesů a bez předchozího upozornění. Zadržené byly registrovány, vyslýchány a převezeny do táborů, kde byly umístěny do oddělených baráků. Spisy byly doplněny poznámkami o jejich minulém chování, rodinných vztazích a možných nebezpečných kontaktech. Tyto poznámky ovlivňovaly délku internace a druh přidělené práce. Rozhodnutí byla přijímána bez možnosti odvolání a příbuzní byli jen zřídka informováni. Další kategorií označenou gestapem byly osoby s fyzickým nebo mentálním postižením. Ačkoliv existovaly specializované instituce pro jejich péči, během režimu bylo podporováno jejich společenské vyloučení a v některých případech přímá eliminace. Gestapo dostávalo seznamy z nemocnic, vzdělávacích center a pečovatelských domovů. Na základě těchto záznamů hodnotilo, kteří jedinci mají být převezeni do míst, kde byly prováděny nucené sterilizace nebo eutanázie. Dokumenty používaly technické výrazy k popisu údajných stupňů neužitečnosti, aniž by zohledňovaly skutečnou situaci každého případu. Převozy byly koordinovány mezi různými agenturami. Příbuzní nebyli informováni o konečném místě pobytu pacientů. V některých archivech byly nalezeny dopisy rodičů, žádajících o informace, které nikdy nebyly zodpovězeny. Gestapo uchovávalo spisy pod zámkem a v mnoha případech část z nich zničilo, aby zabránilo dokumentačním stopám. Vnitřní pokyny uváděly, že každá osoba považovaná za nevhodnou přispívat německému lidu musí být vyřazena z obecného systému. Jedním z programů, na kterých se Gestapo přímo podílelo, byl takzvaný korektivní povinný pracovní program. Pod touto právní záminkou byly osoby označené jako je opakovaně asociální, nuceny začlenit se do speciálních brigád pod neustálým dohledem. Zařazení nezáviselo na formálním odsouzení, ale na subjektivním hodnocení charakteru. Tyto osoby byly posílány na farmy, do továren nebo k úklidovým službám v městech, kde pracovali bez pevného platu či pracovních práv. Absence, stížnosti nebo pokusy o útěk byly trestány okamžitým uvězněním v přísnějších táborech. Během válečných let se tlak na tyto skupiny zvýšil. Gestapo tvrdilo, že v době národní nouze je nutné vyčistit společnost od nestabilních prvků. Tato myšlenka byla posílena interními oběžníky, které nařizovaly zesílit kampaně proti tulákům, alkoholikům, prostitutkám a těm, kdo byli označeni za neproduktivní. Výraz neschopní začlenit se do válečného úsilí byl často používán k ospravedlnění masových zatýkání. Soudit-lovce, proces proti gestapu. Po porážce Třetí říše otevřely spojenecké síly první výslechová centra v okupovaných městech. V nich se soustředili bývalí agenti gestapa, z nichž mnozí se snažili ospravedlnit svou roli v režimu. Počáteční rozhovory odhalily systém mnohem rozsáhlejší, než si vyšetřovatelé představovali. V prvních kolech výslechů se spojenci zaměřili na stanovení vzorce účasti zadržených osob. Kromě osobních výpovědí začali vyšetřovatelé porovnávat svědectví s interními dokumenty, operačními příkazy a záznamy o zatčeních, které se jim podařilo získat. Toto srovnání umožnilo odhalit rozpory, skryté hierarchie a propojení mezi odděleními.
To, co zpočátku vypadalo jako soubor rozptýlených funkcí, odhalilo mnohem koordinovanější strukturu, než se předpokládalo. Tento přístup znamenal zvrat ve způsobu vedení následných soudních procesů. Spojenci začali klasifikovat členy nacistického aparátu do různých skupin. V tu chvíli nebylo cílem je okamžitě soudit, ale analyzovat úroveň účasti každého z nich na fungování režimu. Tento proces byl dlouhý a složitý. Jak se shromažďovalo více dat, objevovaly se důkazy o tom, co se dělo v zadržovacích centrech. Výpovědi svědků spolu s dokumenty, které se podařilo získat, odhalily síť systematických akcí proti civilnímu obyvatelstvu. Tak začala formální identifikace zločinů spáchaných členy gestapa. Norimberský proces sloužil jako vzor, ale soudní proces s agenty gestapa se ubíral jinou cestou. Místo jednoho velkého procesu se konala regionální slyšení. Mnohá z nich byla iniciována vojenskými okupačními orgány. Britové například koordinovali řízení ve svých zónách kontroly, kde se soustředilo mnoho bývalých agentů. Důkazy byly předkládány prostřednictvím svědectví a konkrétních dokumentů. Na rozdíl od jiných procesů se zde hledala konkrétní rekonstrukce faktů a individuálních odpovědností. Mnoho obviněných se snažilo bagatelizovat svou roli a tvrdilo, že plnili podřadné funkce nebo se báli odvet. Výslechy však odhalovaly rozpory. Dokumenty je přímo zmiňovaly. Tento rozdíl mezi výpověďmi a důkazy byl klíčový pro určení odpovědnosti. Jedním z klíčových přístupů během soudních procesů bylo zjistit, do jaké míry obvinění jednali s vědomím a přímou účastí na konkrétních zločinech. Žalobci předložili dokumenty se seznamy zatčení, interní komunikací a operačními příkazy, které prokazovaly systematické používání represivních metod. Byly předloženy případy poprav bez soudu a postupy prováděné identifikovanými agenty. Několik obviněných tvrdilo, že plnili vnější příkazy nebo neznali konečný osud zadržených, ale záznamy tyto verze vyvracely. Jména mnoha z nich se objevovala v memorandech a oficiálních kartotékách, což umožnilo přesně rekonstruovat jejich míru zapojení. Výroky se lišily podle prokázané míry zapojení. Někteří dostali tresty vězení, jiní byli propuštěni pro nedostatek důkazů. V některých případech se odsouzení po letech vrátili do administrativních funkcí. Soudní proces byl roztříštěný, bez jednotného vzorce. Každý regionální soud měl svá kritéria a výsledky nevždy sledovaly společnou logiku. Tato disparita vyvolala kontroverze, které přetrvávaly. Někteří historici zpochybnili nedostatek konzistence ve vincích, zatímco jiní zdůrazňují, že to byl první vážný pokus soudit moderní represivní síť. Mnoho souzených agentů se vrátilo do civilního života, aniž by byli rozpoznáni. Někteří změnili jména nebo se přestěhovali do jiných měst. V západním Německu úřady upřednostňovaly rekonstrukci institucí, což snížilo pozornost věnovanou bývalým nacistickým úředníkům. Teprve o desetiletí později byly tyto případy znovu vyšetřovány. V té době už mnoho zapojených zemřelo. Gestapo jako struktura zmizelo s válkou, ale jeho praktiky zanechaly trvalé stopy. Techniky dohledu, kontroly a represe vyvinuté během režimu byly po konfliktu pečlivě studovány jinými vládami. Poslední významný proces proti bývalému agentovi gestapa se konal mnoho let po skončení války. Obviněný byl souzen za zločiny spáchané ve východní Evropě. Případ zahrnoval svědectví přeživších a nové důkazy nalezené v odtajněných archivech. Ačkoliv šlo o ojedinělý případ, znovu otevřel debatu o paměti, spravedlnosti a čase. Mezitím historický archiv nadále rostl a s ním i možnost přesněji pochopit roli této instituce. Gestapo přestalo být pouze symbolem teroru a stalo se také předmětem podrobného studia.